No a my už jsme, vidíte, je to živé vysílání, my už se tady domlouváme s novou moderátorskou dvojicí. Vítáme tady Kateřinu Pechovou, ahoj Kačko. Ahoj. Vedle ní sedí Dominik Vršanský. Přátelé, dobré. Užijte si to dnes naposledy na této straně. Zítra od zítra tady. Jak se těšíte? Jak se těšíte, jak dlouho spolu chodíte? Ne, no. Tajně spolu chodíme roky. Já vím, já znám manžela velmi dobře. Jak se těšíte? Těšíme se moc. Já se přiznám, že už začínám být lehce nervózní, ale myslím, že to přijde až odpoledne v odpoledních hodinách, že teď je to zatím ještě v pohodě. Nebuď, tady je to strašně fajn. Bezvadný. Navíc máš skvělé diváky. Těším opravdu se, fakt moc. Kolik vstáváte do rádia, když vstáváte? Vstáváme jak Kateřina dříve. Já vstávám kolem 5. hodiny. A začínáme v 6? Začínáme v 6, ale tam to má výhodu, že doběhnete minutu před vysíláním, v teplákách, v tričku špinavým, zapnete mikrofon nikdo a hned s těma lidma. Nevidí vás, tady už bude muset člověk nějak vypadat tak. Ale počkej, vy se třeba u toho točíte na Instagram, nebo určitě tam kamera, to teď bývá i v rozhlase, tak mi neříkej, že tam přiběhneš v teplákách a neupravená. Jo, já se pravda upravuju, snažím se i pro své kolegy trošku, aby z toho taky děkujeme, něco měli. Ale je pravda, že je to takový uvolněnější v tom, že opravdu člověk nemusí tolik asi na tu vizáž dbát, tady to bude prostě něco jiného. Ale na druhou stranu tady v těch teplákách taky můžeme přijet, sice o hodinu dříve, ale už si nás dají na lince výrobní dohromady a tady nás vyklopí z ní. Těšíte se na zítra? Velice, akorát se střídá tréma, nadšení, potom extáze, zase přemýšlení. To mi dáte za pravdu, naše práce je nejtěžší v tom, co se nestane. Samý scénáře, co se může stát, co se může pokazit, nic toho se nestane. Když my to milujeme, právě ano, že tohle to milujeme. Kateřino, ty jsi říkala, že se připravuješ na vysílání. Jak se připravuje na vysílání? Líčíš, nebo se rozmlouváš, nebo se líčíš? Přesně, dělám si rešerše. No, to taky, samozřejmě. Dneska se naložím do vany, dám si nějakou pleťovou masku. Ne, ale určitě se snažím zaměřit na to, třeba jaké budeme mít hosty, připravit se na ně, zjistit si něco o nich. Prostě být tak trochu připravená, no. A jak se připravuješ ty, Dominiku? Já jsem v té přípravě trošku více pankáč, bude hezky poznat na akci třeba živé, že přijedeme ve stejný čas, ale já si tak obcházím areál, koukám se po těch lidech, nasávám atmosféru, to je pohodlnější, než mít exaktní data, od toho mám káču. Zítra zažijete to, že byste si ještě povídali a už musíte končit. Jo. Tady máme ucho, posloucháme paní režisérku Markétu a ta nám teď řekla, že pro tuhle tu chvilku musíme končit. Teď, konec. Je to tak, štěstí připraveným. Co nás ještě čeká, my si tuhle tu skvělou dvojici zkoušíme. Hezké ráno. Dobré ráno. Pokud jste právě teď přišli k televizním obrazovkám, přejeme vám krásné ráno a jistě víte, jako naše diváci, že moderátorský tým Snídaně s Novou se rozrůstá. Jsme tady přivítali Veroniku Farářovou Saskovou a Dominiku Branišovou. A představili jsme vám také novou dvojici, která zítra bude mít ráno premiéru 5.55, Kateřinu Pechovou a Dominika Vršanského. Dobré ráno ještě jednou. Dobré ráno. Dobré ráno. Je tady soutěž pro vás, pokud neprojdete, vysíláme my. Jo. A nebo kluci. Jdeme na to. Tak jdem na to. Chvilinku. Otázka je pro tebe, Dominiku. Co dělá Katka, když neví, co říct? To už je citoslovce. Je to tvoje. Ano, správně. Je to tam? Tak, tak jsme to věděli, začne koukat očima a významně kouká na Dominika. Ano. A teď otázka první na Kačku. Kateřino, co dělá Domča, když se nikdo nedívá? Čas, běží. Hraje si na mobilu. No, je nervózní, že se nikdo nedívá. Hledá diváky i doma. Tak to a začíná dělat divné věci. Vede Dominik, 1-0. Otázka na tebe, Dominiku. Na koho se Katka nejvíc těší jako na hosta ve snídani? Jak se jmenuje ta rosnička meteoroložka? No, Dagmar. Výborně. Honcová. Ale to právě. Půl bodu. Jo? Půl bodu. Dobře. Doplním se. Kateřino, otázka na tebe. Co dělá Domča, když během mluvení začne nudit sám sebe? Začne se smát? No, správná odpověď je, skládá češtinářské novotvary. Je to pravda? Těšte se, je to pravda. Zatím se bavím, takže dobrý. Nějaký novotvar si pamatuješ? Novotvar, ono stačí začít mluvit ostravsky. Ano. A ono to přijde v té situaci improvizace. A ty jsi z Ostravy? Já jsem odhodl. Ano, prosím tě. Zkus někdy novotvar. Otázka na tebe, Dominiku. Co Katka nejčastěji snídá? Snídá. Jedna z pěti snídaní. Jsou to ovesné vločky, jsou to samozřejmě bez laktózy, bez lepku, všechno. Já to uznávám, kaše s ovocem, to se dá uznat. Kaše, no, jasně. Vedeš 2,5-0. Kateřino, na jaké rozhovory se nejvíc Domča těší?
No, na politické. Myslím si, že spíš nějaké debaty z politiky. Velmi správně, bingo. Výborně, znáš ho dobře. Otázka pro Dominika. Čeho se Katka nejvíce bojí v rámci snídaně? Co jí tam udělám? Co jí serveru? To bylo vážné. Úzkých je, jí přivedu. No, to asi neuznáme, protože tady je napsáno, no. Kačko, tak řekni, jestli je to pravda nebo není to pravda, že nebudeš vědět, do které kamery mluví. Mám zatím z těch kamer velký respekt. To se nám nestane. Bez bodu. Zatím bez bodu. Bez bodu. Kateřino, má šanci. Otázka zní. Existuje nějaký důvod, proč by se Domčan nečekaně nedostavil na vysílání? Čas bíhá. Asi kdyby ho nějak stres paralyzoval, nebo kdyby se nevyspal. Ty jsi laskavá. Ten důvod je tekutý, ano. Další dobu s tím bojuje a kamarádit se s tímhle tekutým kamarádem nebude. Takže už nebojuju, nekamarádíme. Tak když tě rozpravit, to je pochopitelný. Jsou geny. Otázka pro Dominika. Jdeme do finále. Co dělá kačka, když se nikdo nedívá? Přemýšlí nad jídlem. Ne. Kačka... Proč mi napadají chlípné věci? Pardon. A jaké chlípné věci, Dominiku? Tak jako intimní údržba. Jo. Od pasu nahoru. Tak tady máme napsáno, že si povídá sama ze sebou. Je to pravda, Kačko? Ano, ano, ano. Bez bodu. Poslední dotaz. Kateřino, co dělá Domča, když neví, co říct? Čas běží. Začne se smát, začne koktat. Ano, a navíc hledá skulinku se slovem děkuju, a když to nepomůže, občas začne zvedat pravou ruku s ukazováčkem. To jsme právě teď viděli. To zná, že studia. Tak, kdo vyhrál, přátelé? No, asi Dominik. Jo. Dominik. Vypadá to tak. Gratulujeme. Dominik, ale já si myslím, že Dominik tady sám zítra nebude. Vyhráli jste oba, myslím, postupujete. Jste prošli, postupujete a zítra můžete vysílat. Hezké. Těšíme se, děkujeme. Ano, zítra Kateřina a Dominik, hezké ráno, zítra v 5.55. Opatrujte se. Ahoj.